rukou na zadeček a jdete... Skoro? Půjme si. Klidně jo, když se budete chytat. Mezi levým ramenem a levým uchem a jdeme do tygříka. Pravou vytáhnete. Jo, ať vám fakt vysílu. Super. Já se to člověk si to pamatovala. Já se to pak nebudu pamatovat. Bezvaní. Super. Tak, jdete pravou rukou pod levou, ať ho chytnete zase pravou rukou pod bříčkem. Pod levou, takhle. Tak, ty palce. Pod levou, teďka. Jedete nad. A dáte na zase do kochárka. Takže na bříšku. Jo, protože když pojedete na, a budete tahat tu spodu, tak nemáte tu oporu. Přesně tak, jo. Tak a odlepíme miminko od bříška, dáme ho na levou stranu a jdeme zase levou rukou udělat kolečko udělat kruh. Tím tam musíš udělat ten oblouk. Tak. Ne, ten oblouk musíš takhle. Si navedete a posadíte takhle. Super. Dobrý. To půjde. No, výborný. Super. Tak, zděláme pravou ruku na hrudníček. Překlopíte zase miminko lehce dolů. Levá ruka půjde od ramene přes hlavičku, na hlavičku. Tak, ne, chcete položit, takže takhle. A položíte na podložku. Jsi první levo. Takhle, no, vytáhni tuhle, tu vytáhni, tak, a tohle, a... Takhle můžu, takhle by to přežil.